Jaké jsou vaše zkušenosti s hybridem řepky Edition na výzkumné stanici v Červeném újezdě? Takže nacházíme se na výzkumné stanici v Červeném újezdě, což je výzkumná stanice Fakulty agrobiologie, potravinových a přírodních zdrojů. A můžete tady vidět celou řadu parcel řepky ozimé. Máme tady letos zase to asi 62 odrůd. Ty porosty v letošním roce vypadají velmi pěkně. Kdybych tu sezonu srovnal s rokem minulým, tak vlastně celé léto i podzim roku 2018 byly mimořádně suché. My jsme tady seli opravdu do prachu, řepka velmi špatně vzcházela a i tady se ukázaly poměrně velké rozdíly mezi odrůdami v té polní scházivosti. Přestože deklarovaná klíčivost u těch odrůd byla v rozmezí třeba 93 až 100%, tak na tom poli to vypadalo potom úplně jinak. A je pravda, že některé odrůdy měly tu polní scházivost velmi nízkou, kolem třeba 20-30%, a jiné odrůdy, a tady bych třeba zmínil odrůdu Edition, tam se ta polní scházivost pohybovala třeba kolem 80-90%. V loňském roce ty řepky určitě nevypadaly tak jako letos. Letos zase všechno bylo, řekl bych, ideální, zaseli jsme, zapršelo, spadlo asi 25 mm srážek, řepka během týdne vzešla. Byla výhoda, že jsme letos neměli tady ani naštěstí problémy s škůdci, takže nebyla potřeba ošetřovat proti dřepčíkům. Takže tento porost, který tady vidíte, je bez insekticidní ochrany na podzim. Byla tady pouze provedena regulace růstu. Tady bych jenom možná zmínil to, že my jsme vysévali 25. srpna, což si myslím, že byl ideální termín, na rozdíl od některých porostů, které byly sety třeba začátkem srpna a kde přeci jenom řepka hodně přerůstala a musela se několikrát regulovat. Tady jsme regulovali pouze jednou, jak už jsem říkal, bez použití insekticidů, a jediný, vlastně poslední zásah, který tady byl, minulý pátek 25. října se tady aplikovalo 40 kg dusíku na hektar. Jinak vidíte, že ta řepka, přestože je poměrně narostlá, možná tady, nevím, 10-11 listů, vidíte, že je silný kořenový krček, krásné kořeny. Ku podivu letos ani není moc velké poškození od květilky. A jinak vidíte, že řepka krásně sedí, je vidět přisedlé srdéčko, takže myslím si, že oproti loňsku o poznání výrazně lepší porost. To, že některé ty odrůdy opravdu v té polní vzcházivosti měly už z počátku navrch, to se projevilo potom i ve výnosu a konkrétně třeba odrůda Edition, tady třeba s dalšími odrůdami, jako je LG Architect, dopadly výnosově nejlépe.